bych se nasral do kal. To je naposled, co jsem sral do zákupu. To je domeček, tyjo. Sedu na sof, když se tady budu stavět. Ty kreténi se o něj polezou a střílejí po sobě. Hej! Tak a máš po domečku, tyvaj. Budeš se chtít a ne si tady stavět. Tvůj domeček. Mám. Jak se na to můžu vyspět? Hodit 20. Nic lepšího tady asi nebude. Hej, vstávám! Mám! Jsem rád. To byl. Já si na ně počíhám, budou čumy. Jak se dostanu dolů? Ty vole, co to tady děláš? Nemůžu se dostat dolů. Počkej, já nevím, že bych ti pomohl, ale ty seš proti... Tak já ti nejdřív střelím, jo? Dělej. Ty vole, ty malem spadnu. Dobrý? Jo. To tak pojď. No, já nevím, já se bojím. No tak jo. Tak ahoj, my je musíme dostat. Pomoc! Hej, ty vole, softiák! A není náš! Co tady chceš? Ty čuráku, ty debil! Ty jsi debil! Ty jsi debil! Konečně chvilka klidu. Udělám na zborku, proč ne? Teď jste teď nic neděje. Čistím hlaveň. Tak zanáší. Ja. Tak. A už se dostáváme. Do mecha boxu. Paráda. Jo. Ty vole. Tímhle nemůžu. Kurva, kurva, co to je? Ah!
radši pryč, jo. Je, obří za bělou korán. To bude podle rama. Co se dělá, prdel? Ty, ty úchyl tady v lese. To máme kochat krásami krajiny. Jo, Wolfenstein na mobilu. Nejlepší hra všech dob. Kde jinde potkáte nacistický psy? Jo, boss. Lepší než ten soft, ty vole. Kde byl běhat po lese a střílet? Jsem půl dne nikoho neviděl, a byl bych tady střílet. Jo, mámo. Svině chcípni. No jo, Wolfenstein 3D. Jsem si pořádná začátky na kom. No, vyhraju ten soft. No, těžká někde. Ej, au! Že? Chlapec s velkým mečem stojí. Ah.